My jsme tady ve Snídani znovu měli kontaktní zvířátka a teď tady máme kontaktní sport rugby. Kdo může rugby hrát, kdy s tím sportem začít, to už nám prozradí Karel Ševčík, trenér rugby. Dobré ráno. Dobré ráno. A Roman Rigl, který je hráčem a prezidentem rugby klubu Tatra Smíchov. Dobré Hezké ráno. Mně se vždy, když se řekne rugby, vybaví chlapy v těch helmách, který běhají, strkají do sebe, melou se, tak nějak ani tomu nerozumím vlastně, co tam dělají. Každopádně my tady máme také ukázku. Pojďte nám trošičku říct vlastně, o co tam jde v tom rugby. Jestli teda bude ukázka. Bude. Tak to je ono. To jsem myslel. A kde jsou pravidla? Co to je? No ty už vidíte v podstatě ten konec, kdy vlastně se snažíte toho soupeře přelestít a zanést ten míč. Aha. Až vlastně do brankoviště. Položit to za takovou čáru, jo? Tam můžete donést, aniž by vás soupeř nějak jako kontaktoval, nebo naopak se probijete silou. To znamená, že můžete jako kombinovat rychlost, inteligenci, hbitost a síla, jako což je třeba teď vidět. A tady je zase vidět, že běží ti hráči třeba ve volném prostoru, i když ten záběr teď. A já jsem tam viděla, že spoluhráči můžeme vzít i na ramena a abychom to je, potom chytili. to je zahájení v podstatě jo, takové statické situace, jako vemu to třeba v házené, že se zahajuje třeba hodem z autu, takže my máme spoustu různých zajímavých zahájení, které se jmenují třeba mlýn nebo aut. A to už bychom tady asi byli na delší dobu. No. Ano. A zrovna tohle je hezký, protože to je ze zápasu s Novým Zélandem, kde vlastně Nový Zéland je rugbyová velmoc, vlastně jednička na světě už několik let. A tady vlastně jsou záběry ze zápasu, který proběhl v loňském roce. A vlastně letos novozélandský rugbysti k nám přijedou znova a bude to velká událost a budeme rádi, když diváci se přijdou podívat. Super, tak kam máme přijít? No, na Tatru Smíchov k nám, bude to v červnu, 25.6. A já myslím, že to bude velmi zajímavá akce, bude tam doprovodný program. A dají i tanec na začátku? Dají určitě tanec. Co to tanec vlastně znamená? Protože vím, že nedávno bylo mistrovství, už je to nějaký, někdy s podzimem, za měsíc trvalo, nebo jak je to dlouho? No, v podstatě nejvíce traduje, že haka je výzva k boji. Teď se na to můžeme dívat. Výzva k boji. Připravujete sami sebe a toho soupeře na to, že vás prostě čeká něco, v čem budete neústupní, nedáte mu nic zadarmo a ten soupeř se prostě musí bát, to znamená, jde o zastrašení. Ale taky jsem slyšel verzi, že v podstatě je to taková jako písnička až lidová o zatoulané Maorce, která se zatoulala někde do jeskyně a takže je to tak, jsou takový dvě různé verze, ale to mám od kamaráda, který právě přijel z Nového Zélandu a má certifikát haky, protože haku nemůže dělat jen tak někdo. Takže vy ji neděláte? Ne. A nemůžete ji dělat? Ne. To má jenom Nový Zéland. Každopádně... Nebo kdo má certifikát, prošel takovým institutem na Novém Zélandu. Mně by se to líbilo jako na začátek, kdyby národní kulturní dědictví. Když to chápu, tak rugby je z Anglie a kolonizátoři ho přivezli na Zéland a teďka je tady ten tanec, který můžou dělat vlastně jenom na Zélandu, asi když to chápu, nebo ti, co mají ten... On je ještě i podobný, jsou podobné tance na Tonze a Fidži a... Ty pacifický ostrovy. Pak jak je lambáda, třeba Macarena. To nevím, jestli byste... Můžete si půjčit tohle. Nevíme, no, jestli bychom tím zastrašili. Mě že rugbyová unie v České republice slaví 90 let. To je pravda. To už hrajete dlouho. Protože o tom, co je vlastně o tomhle sportu, se moc nemluví. No, je to škoda, je to zajímavý. Vlastně je 90 let výročí letos. Rugby k nám do Čech přines Ondřej Sekora, vlastně spisovatel, který byl jako novinář ve Francii v Paříži a přeložil pravidla z francouzštiny do češtiny, takže nepřišlo k nám rugby z Anglie, ale z Francie. Takže je to taková zajímavost, no ale bohužel dřív u nás to rugby trošičku víc populárnější, než potom, já nevím, před 50 lety ještě jsme měli poměrně značně dobrý výsledky, ale posléze to šlo nějak dolů. Pojďme tedy nalákat nové hráče. No. Kdo se může stát hráčem rugby? Třeba i od malých dětí. No k nám samozřejmě postava ideální. ideální. To je to v pořádku, ideální. Postava ideální. Rychlej jsem, menší, ale rychlej. Máte okolo 170 cm. Přesně. K nám v úterý přijíždí jedna z největších světových hvězd a to má 173 cm. No, tak vidíš. No. Dobrý, ale proč ne? Takže je to opravdu jeden z 5 nejvíc ceněných světových hráčů. Co je potřeba? Vytrvalost, rychlost? V podstatě taková jako všeobecný mix. Navíc k tomu ještě nějaká přirozená inteligence. Protože Jo, tak díky. Musíte u té hry neustále musíte přemýšlet. Ale naopak, ti, co zase méně přemýšlí a jsou trošku třeba větší, tak můžou použít jako kdyby tu sílu
Ti, co jsou zase trošku přemýšliví, dynamičtí, rychlí. Můžu to helmu ještě na závěr, my teďka budeme končit, jenom proč tam někdo... ten prostor a proč tam někdo měl a někdo ne? Je to spíš prevence, ochrana proti zdraví, protože neustále jste v kontaktu, neustále o sebe narážíte a jsou prostě části těla. Já jsem s tím hrál jenom, když jsem měl nějaké zranění, ale je to, protože dochází často k srážce prostě třeba koleno nebo hlava. Takže aby se něco nestalo, perfektně. Pánové, budeme to probírat ještě jednou, je toho hodně. Teď už Kája Mráčková pro vás má další ranní televizní noviny. Tak a my v tuto chvíli od HR a práce půjdeme na zábavu a na sport. I když pro profesionály je to také vlastně práce, rugby. Na pořádnou bitku možná. Ano, s námi Karel Ševčík a Roman Rigl. Dobrý den. Dobrý den. Pěkné ráno. Ono to tak možná vypadá jako jedna velká bitka, ale tak tomu vůbec není. Je to sport, který má taky krásná pravidla. Tak od těch bychom se mohli odrazit. Jaká jsou pravidla? Rugby. Tak možná Karel spíš, když ano, na trenéra otázka určitě. No, jsou složitá, ale to nejzákladnější je vlastně, že musíte chytit ten míč a dostat ho do té vymezené zóny, tím vlastně skórovat. Ten míč se taky musí nějak speciálně chytat? Drží, ne, to je úplně jedno, jak ho chytneme. Jedno úplně jedno, ale držíte ho tak, aby vám ho ten soupeř zase nezebral, protože on chce udělat úplně to stejné. No a potom jsou vlastně pravidla, jak vy se chcete překonat tu obranu, protože ta obrana je samozřejmě vám v tom se různě, to se snaží zabránit a vy můžete opravdu použít sílu nebo nějaký důvtip nebo rychlost, když chcete běžet. Mrštnost. No a nejsou úplně jednoduchá ta pravidla, ale díky tomu, že jsou tak složitá, tak ten boj zůstává na hraně relativně fair play, když my jako rugbysti víme, že laicky řečeno to vypadá trošku jako americký fotbal. Malinko, něco takového to ve mně evokuje. Ten míč, možná to, jak se tam ten fyzický kontakt, je vlastně všechno dovoleno, protože mi přijde, že se tam jako pošťuchujete, házíte a přitom nejste tak jako hráči amerického fotbalu oděni do chráničů. Tam možná je takový ten hlavní rozdíl, který se musí říct, a to je, že vlastně v americkém fotbalu můžete atakovat hráče bez balónu, což v rugby není možné. Jasně, takže jenom ten, kdo má míč. Jenom ten, kdo má balón, tak může být atakován. Pánové, jaké jsou chrániče? Protože my jsme viděli u někoho helmu, u někoho ne. Co chrániče na zuby, lokty, kolena? Taky nevím, jestli máte. To je hlavní. Ne. Tak třeba já hraju jenom s chráničem na zuby. Jinak vlastně máme na sobě jenom dres, trenýrky, štulpny, kopačky. A co zranění? No, tak občas... pár zranění už jsem měl, takže zranění občas jsou. Většinou jsou problémy asi s kolenama, s kotníkama a s ramenama. Takže to jsou jako nejčastější problémy, ale je to tak jako spíš v tom už starším věku, kdy je ten člověk k tomu náchylnější. Pokud by chtěl někdo začít, možná teď nás sledují spíše rodiče, chtěli by třeba přihlásit svého syna, možná dceru, nevím, jestli hrajou i děvčata, tak je možnost a je nějaká liga a hraje se v České republice často, jak to funguje? Samozřejmě můžete přihlásit děti už v podstatě od 4 let. I ty holky? Do školky, holky. Ten sport je v podstatě pro všechny generace napříč, jsou to kluci, holky, dědečci, babičci. Je to úplně jedno. Chodí holky, který přechází třeba v 38 letech si to vyzkoušet, protože to zajímá. No, ale u těch dětí nejlepší věk, prostě jak rodiče uznají za vhodný, protože my se neustále věnujeme v podstatě až do 14 let takové jako všeobecné pohybové všestrannosti, s tím, že to rugby tam samozřejmě dominuje, ale není tam cíl, aspoň teda u nás v klubu, na to za každou cenu vyhrát ten zápas nebo ten turnaj, ale naopak po těch 14 letech, aby se sami zamysleli a šli nějakou sportovní kariérou de facto na amatérské bázi. To znamená, že se rozhodnou sami trénovat, ale přitom to budou mít rádi, budou to chtít dělat, aniž by za to očekávali nějakou prostě finanční nebo jinou benefiční odměnu. Určitě. Rugbyová unie u nás slaví 90 let. Kolik je u nás týmů? No, u nás je asi 24, jsem na to dokonce včera koukal. Sám jsem byl překvapený, protože i potom, co poslední dobou i více je popularizována rugby v televizi, tak vznikají nový kluby. Vím, že teďka napříč republikou od Karlovy Vary, Písek, Plzeň až po Ostrava, Havířov, Zlín, Olomouc. Vlastně po celé republice dneska je síť rugbyových klubů. Skoro všechny ty kluby pracují s mládeží, takže je důležitý i pro rodiče najít si v tom daném regionu ten klub, jestli tam je nebo jestli tam není a přijít s tím klukem a domluvit se tam s vedením toho klubu, jestli ta kategorie daná tam je a jestli může trénovat. Co vy chystáte na nejbližší dny? Sezona začala, je pěkně, tak co vás čeká? No jedna taková velká akce bude. No my jsme si na jaro to trošku jako udělali složitější. Vlastně už jsme zmínili, že přijede George Gregan, australský exmistr světa,
kdy přijede v úterý, bude u nás na rugby klubu Tatra Smíchov vést trénink s dětma. Takže to bude taková zajímavá událost. Hned o víkendu v sobotu proběhne zápas výběru České republiky proti výběru francouzských univerzit do 20 let, což je taky velmi zajímavý zápas a graduje to právě zápasem s Novým Zélandem, kdy bude 25.6. u nás hrát Česká republika na Tatře Smíchov s Novým Zélandem. Očekáváme návštěvu kolem 4 000 lidí, tam je důležitá ta atmosféra, která tam zazní ten pokřik. Tam zazní i haka a na to tam hodně lidí přijde, i nerugbyových lidí, že jsou na to zvědaví, protože, jak jsme zmínili, tak tu haku nemůže si jen tak dovolit každý zatancovat. Takže tenhle ten předzápasový rituál uvidí právě toho 25.6. u nás na Tatře a všechny diváky tam zveme. Tak děkujeme, pánové, ještě posyťte. My budeme teďka rozdávat dnešní dárky, protože jsme soutěžili se sponzorem pořadu firmou Tescoma. A už máme výherce, my jsme se vás ptali, co obsahuje mojito. Za A lístky máty nebo za B lístky meduňky. Správná odpověď je... No tak to si mohla říct jenom správnou odpověď. No všichni A přišli jenom správní odpovědi a vyhrávají. Martina Bednářová, Vysoké Mýto, Veronika Vejvodová, Krušovice a Veronika Nováková, Praha 5. Gratulujeme. Takové pěkné sady na letní nápoje, tak si to užijte. Pánové, rugby a žije. Rugby zdar. A někdy příště zase, děkujeme. Super, děkujeme. Naschledanou.